Ahojte lidičky, dneska balíme 25. objednávku. Nachází se tam tenhle marshmallow náramek. Pak se tam nachází tento růžový náramek. Přidáme tam náramek jako dáreček. Přidáme jako dáreček nálepku. Přidáme tam děkovnou kartičku. Tady si dáme pytlíky. A pojďme si to zabalit. A pojďme si to zabalit do velké obálky. Tak ahoj! Ahoj!